Upřímně, nikdy bych nevěřila, že najdu sluneční brýle, které moje dítě nezničí nebo nestratí během prvního týdne. Ale tyhle jsou naprosto skvělé. Jsou měkké, ohebné, poddajné a přesně takové mají být. Nehrozí žádné prasknutí nebo lámání, i když s nimi syn občas zachází dost nešetrně. Co fakt miluju, je tahle elastická šňůrka. Snadno se nastaví, drží brýle pěkně na místě a hlavně nikde nic nepadá, nestrácí se, prostě drží. Na hřišti, na kole, na procházce, prostě pořád. A když ji nechci, jednoduše ji sundám. A teď to nejdůležitější, UV400 ochrana. Znamená to 100% filtr proti škodlivému UV záření. Takže vím, že jsou nejen pohodlné, ale také bezpečné. A to je pro mě jako pro mámu úplně zásadní. Za mě jsou tyhle brýle must have na léto. Stylové, odolné a dítě je opravdu nosí rádo. Tak mrkněte na bergam.cz a vyzkoušejte je také. A věřte mi, ušetří vám to spoustu nervů a minimálně 3 rozbité brýle.